Zajímalo by mě, jestli vy jste čekal něco více od kancléře Vratislava Mynáře v tom směru, že se dozvíme více o zdravotním stavu prezidenta republiky, o tom, zdali je schopen, či třeba dočasně není schopen vykonávat svou funkci. Jestli vás to vyjádření kancléře uspokojilo, či nikoliv? No tak budu jako vždy upřímný. Čekal jsem o něco více, protože si myslím, že by bylo dobré informovat přeci jenom více a přesněji o zdravotním stavu pana prezidenta. Samozřejmě na úvod přeji panu prezidentovi brzké uzdravení, protože mu 77 let, určitě každý v tom věku má právo na to mít nějaké nemoci. Mohou se ty nemoci dostavit i ve velmi nevhodném čase, to víme každý, kdo má staré příbuzné. Na druhou stranu samozřejmě je pravda, že úplná diagnóza je součástí lékařského tajemství a bez svolení pacienta ji nelze zveřejnit. Zároveň však platí, že tady se jedná o prezidenta republiky a měla by přeci jenom existovat informace, zdali je pan prezident schopen vykonávat své ústavní pravomoce, pakliže ne, tak v jakém horizontu bude schopen vykonávat ty ústavní pravomoce, jaký je třeba předpokládaný čas té hospitalizace. Určitě bychom ty informace uvítali a já si myslím, že jsem přeci jenom od tohoto vystoupení očekával o něco více, že alespoň nějaký určitý rámec tam bude naznačen. Určitě není potřeba říkat úplnou diagnózu, to nikdo přeci tady nechce. Na druhou stranu máme tady teďka po volbách a všichni bychom se měli rádi tu informaci, abychom se věděli, jak se zařídit. Když tedy Vratislav Mynář zmínil, že kancelář prezidenta je právě limitována striktním vymezením a pokyny prezidenta republiky a ty informace jsou v jeho dispozici a v dispozici jeho rodinných příslušníků, tak ho na jedné straně chápete, na druhé straně si myslíte, že právě pokud se jedná o prezidenta, měli by třeba i zákonodárci nebo veřejnost jako taková vědět přeci jenom o něco víc? Tak znova bych chtěl zdůraznit ten aspekt lidské solidarity a určitého také lidského přístupu, protože znova říkám panu prezidentovi 77 let, ale určitě by bylo dobré, nejlépe prostřednictvím ošetřujícího lékaře, to považuji za tu, že by bylo mimořádně citlivé, zvlášť když pan profesor Zavoral je samozřejmě respektovaný lékař, je to ředitel vojenské nemocnice, zná pana prezidenta dlouho, vím, že mají minimálně přátelský vztah, že se pravidelně potkávají, takže určitě nějaká informace by tomu určitě pomohla, nicméně je to velice citlivá věc a ta ochrana toho soukromí, ta je určitě také mimořádně důležitá. Pokud se dotazoval právě Ústřední vojenské nemocnice předseda Senátu, také to vnímáte jako mediální hru, jak to označil kancléř Mynář, nebo je to prostě i zodpovědnost předsedy Senátu jakožto ústavního činitele? Opět budu upřímný, protože já samozřejmě mám s panem Vystrčilem osobní zkušenosti a rozhodně to není člověk, který by přistupoval nebo kterému bych mohl věřit nějaký vyvážený citlivý přístup. Určitě v tom nějaká politická stránka je, to já jsem o tom plně přesvědčen, protože znám pana Vystrčila a znám i mnoho senátorů. Určitě v tom není čistě zájem o či starost o zdraví pana prezidenta, to určitě není a musím to říct. Tak já nemluvím o starosti o zdraví pana prezidenta, ale bavíme se právě třeba o tom výkonu prezidentských funkcí. Tak jestli si myslíte, že to právě spadá i třeba pod povinnosti předsedy Senátu, jak si být informován právě proto, aby bylo patrné, zdali je pan prezident schopen ty funkce plnohodnotně vykonávat? Myslím, že tady celkově dochází k takové celkově nepříjemné situaci, protože na jednu stranu Senát a někteří politici velice vyeskalovali vztah vůči přímo volenému panu prezidentovi, ať ho máme rádi nebo ne. Na druhou stranu teď je tady situace, kdy bychom měli rádi více informací. Takže právě teďka je tady ta neadekvátní situace, že v podstatě mi připadá, že ty informace, když má ten stát fungovat a když prostě máme mít ty informace, tak vzájemně prostě se to tady zasekává a je to škoda, protože ve finále je důležité, aby občané České republiky se měli dobře, aby měli informace, aby se tady nepolitikařilo. To znamená, bezesporu platí, abych odpověděl na vaši otázku, že jak Senát, tak Poslanecká sněmovna jsou samozřejmě orgány,
které by měly mít, a to už jsem říkal v úvodu, tu informaci, minimálně rámcovou informaci, určitě pravidelnou informaci o tom, jaký je tedy horizont ohledně vykonávání ústavních pravomocí, zdali to je z pohledu pana prezidenta nějaká dlouhodobější záležitost či ne, to určitě ano. Na druhou stranu i svým způsobem chápu tu určitou rezervovanost kanceláře prezidenta republiky, protože poté, co Senát skutečně mnohokrát velmi nevybíravě útočil na přímo voleného prezidenta, který v podstatě je politikem, který dostal nejvíc hlasů ze všech vůbec, ze všech politiků v české historii, byl zvolen největším množstvím hlasů, tak zase i chápu politické stránce chápu určitou rezervovanost. Takže to je přesně to, proč je dobré v politice vzájemně vycházet spolu v rámci možností dobře, neeskalovat situace, umět spolu jednat, nedělat si na schvály za každou cenu. A no, tak ta informovanost, ano, pane předsedo, se netýká jenom právě samotné žádosti Senátu, ale třeba právě i veřejnosti jako takové, která si prezidenta přímo zvolila. Vy se uspokojíte s informacemi, které případně v té maximální možné míře, jak říká předseda Senátu, zveřejní, nebo máte ještě nějaké vlastní možnosti jako zákonodárce, jak se třeba dozvědět víc? Tak já samozřejmě ty informace, které dostal v odpovědi Senát, neznám. Nevím, co je tam za informace. Znova říkám, že za nás by bylo opravdu dobré, aby o zdravotním stavu pana prezidenta byla veřejnost pravidelně a pravdivě informována, nejlépe prostřednictvím ošetřujícího lékaře, který přesně, jelikož je to mimořádně zkušený lékař, pan profesor Zavoral, tak přesně ví, kde jsou ty mantinely, znají se i s panem prezidentem, takže že bychom to uvítali, to je jedna věc. A chtěl bych vyzvat k tomu, aby Senát, který zanedlouho ty informace nějaké zveřejní, které obdržel, nevím, co tam je, tak aby jsme k tomu přistupovali maximálně apoliticky, abychom k tomu přistupovali lidsky a abychom hlavně k tomu přistupovali konstruktivně, protože doufám, že cílem nás všech je, aby se občané České republiky měli co nejlépe, aby Česká republika fungovala. Říká předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Děkuji i vám za vaše vyjádření a nashledanou. Děkuji, ať se daří.